Dobrý večer, připravena je zpravodajská relace Deník Plus České televize. Dobré ráno u zpráv České televize. Nedělní události začínají. Vítejte, dobrý večer. Po skončení pražské lokál street party zemřel příslušník hnutí Skinheads, zřejmě na otravu alkoholem nebo předávkování drogami. Bagdád vyzval českou vládu, aby nepovolila vysílání irácké redakce Rádia Svobodná Evropa z Prahy. Nehoda maďarského expresu Intercity si vyžádala 18 zraněných, je mezi nimi i česká občanka. A já se budu těšit na shledanou zase zítra. Před Viktorem Černomyrdinem se otevírají brány Kremlu. Boris Jelcin naznačil, že by mohl být jeho nástupcem v prezidentské funkci. Cizinecké policii se stále nedaří kontrolovat příchod cizinců do České republiky. Problémy jsou zejména s občany ze zemí bývalého Sovětského svazu. Zástupci české armády a Bundeswehru se zítra sejdou, aby podepsali dohodu o vzájemné pomoci při živelních pohromách. Vítám vás u zpráv České televize. Dobrý večer. Přívalové deště opět zvedly hladiny některých potoků a říček. Nejvíc voda škodila v jižních Čechách. Na opačné straně republiky v Krkonoších poničila hlavně Horní Maršov. Policie vyšetřuje firmu, která nabízí v Neratovicích plynové masky. Hrozí obvinění z šíření poplašné zprávy a lichvy. Poslední den letošních prázdnin a jeho události. Dobrý večer. Dobrý večer. Fotbalisté Žižkova neprohráli na domácí půdě už 27. ligový zápas v řadě. Brazilský útočník Ronaldo definitivně přestoupil do Realu Madrid. Michael Schumacher vybojoval v Belgii rekordní 10. vítězství v jediné sezóně Formule 1.
Vítejte ve světě, kde o vítězích i poražených rozhodují především branky, body a vteřiny. Hezký nedělní večer. Záplavy postihly více než 500 obcí. Lidé s napětím znovu sledují předpovědi počasí. Také dnes je téma jasné. Povodně. Vedle mě už sedí starostka Štěchovic, které voda těžce zasáhla. Nebude chybět aktuální předpověď počasí a hydrologa se zeptáme, jestli přicházející deště znovu ohrozí republiku. O tom, jak se do obnovy zničených krajů zapojí nezaměstnaní, bude hovořit ministr práce a sociálních věcí. Přeji dobrý večer. Neratovické Spolany večer opět unikl chlor. Ve městě je třetí stupeň chemického poplachu. Poslanci souhlasili s poskytnutím prvních peněz na likvidaci povodňových škod. Zemědělská potravinářská inspekce nezaznamenala, že by se na trhu prodávalo zboží kontaminované povodněmi. Události plus a aktuální informace. Dobrý večer. Česko v Evropské unii úderem půlnoci přistoupilo k 1510 nových členů. Perná noc v obchodech, zatímco v ulicích se slavilo, tady se přeceňovalo zboží. Úplatkářský skandál ve fotbale policie zatkla a obvinila sportovního ředitele prvního FC Synot a prvoligového rozhodčího. První květen 2004 a jeho události. Dobrý večer. Dobrý večer. Přeju vám dobrý slavnostní večer. Události komentáře mají dnes jediné téma a není těžké uhodnout, jaké. Vstup do Evropské unie. Dobrý večer. Kvůli oslavám vstupu je náš pořad o něco kratší. Pojďme proto netradičně hned k přehledu zpráv dne. Už za hodinu a půl se Česká republika a dalších 9 evropských států stane oficiálně součástí Evropské unie. V evropských městech se dnes slavilo a slaví. Koncerty, ochutnávkami, setkáváním na hranicích. Na zítřek připravilo Irsko, které teď unii předsedá, ceremonii v Dublinu, na které budou vrcholní politici všech 25 členských zemí Unie. Z hranic mizí celníci. Poslední směna nastoupila na večer v 6. Většina z nich přechází na pracoviště ve vnitrozemí. 2300 celníků však o práci přijde. Kontroly cestovních dokladů ale na hranicích i pozítřku zůstanou. Český stát prohrál arbitráž s firmou Petr Cíle a bude muset zaplatit přes 2 miliardy korun. Tak vysoká má být škoda, kterou měla firma Petr Cíle utrpět, když stát v roce 2000, rok před termínem, odstoupil od smlouvy a neposkytl manažerům Petr Cílů akcie Nové huti. Důsledky teď zaplatí daňoví poplatníci.
Soud na Kajmanských ostrovech zmrazil majetek předsedy představenstva a likvidátora harvardského průmyslového holdingu Borise Vostrého. Až bude verdikt pravomocný, zvýší se i šance dostat zmrazené peníze $31 milionů do Česka. Vostrý žije v Belize, policie ho stíhá společně s Viktorem Koženým kvůli podvodům. Okresní soud v Jeseníku zatím odročil případ rasových útoků. Martin Stiskala a Martin Hejný jsou podezřelí, že v březnu napadli Romy, vyhrožovali jim zabitím a křičeli na ně rasistické nadávky. Martin Stiskala podle žaloby navíc po pár týdnech rasistický útok zopakoval. K soudu dnes nepřišla část svědků a soudní znalec. Užijte si krásnou čarodějnou noc a příště už v Evropské unii. Naschledanou. Hezký víkend a na viděnou v pondělí. Hokejisté nastoupí v osmifinále mistrovství světa proti Rakousku už i s Michalem Supem. Trenéři tak mají k dispozici 12 útočníků. Tampa Bay je prvním semifinalistou hokejového Stanley Cupu. K postupu přes Montreal stačily 4 zápasy. Dobrý večer, ubranek bodů vteřin. Den ničivých požárů v Řecku. Obětí je už 63. Pomoc nabídla desítka států, včetně Česka. This is the biggest effort ever by European member state to come to aid to another member state. Stále se šířícím požárům v Řecku se budeme věnovat hned na začátku a podrobně, včetně toho, co nebo kdo ničivé ohně zakládá. Pak přijdou na řadu i další zprávy. Obvinění 4 bývalých manažerů komerční banky podle policie podváděli, když půjčovali peníze firmám někdejšího fotbalového bose Chvalovského. Mohla být způsobena škoda až ve výši 500 000 000 korun. Posun ve vyšetřování vraždy ruské novinářky Anny Politkovské podle generální prokuratury je provedlo čečenské podsvětí. Za jeho završení arestováno 10 člověk. Je to nepřímí organizátory, pasobníky i isplnitelé přestupení. Horší než se zdálo. Zpevnění zříceného svahu u Ústecké Větruše bude stát 100 miliony. Město je nemá. Budeme hledat pomoc, kde se dá. Dobrý večer, máme pro vás dnešní události. Pojďte se s námi na ně podívat. Dobrý večer i ode mě. Události doma a v cizině je to všechno. Pro vás už jsou ale připravené i události z regionu. Začnou za chvíli, my vám přejeme dobrý večer. A zítra se těšíme na shledanou. Usiluje o změnu zákona o soudnictví. Chce mít vlastní krajský soud. Zátah cizinecké policie na bleších trzích ve Vysočanech. Z 250 kontrolovaných cizinců nemělo 60 doklady v pořádku. V Karlových Varech končí Fresh Film Fest. Na studentský festival se letos přijeli podívat přes 3000 lidí. A jaká byla neděle pohledem našich regionálních zpravodajů, se dozvíte v následujících 10 minutách. Dobrý večer.
japonské Osace dnes začíná 11. světový šampionát v atletice. Jan Mazoch poprvé od svého lednového zranění navštívil skokanský mustech v polském Zakopanem. Ve Zlíně odstartovala nejvýznamnější automobilová soutěž na českém území Barum Rally. Dobrý večer. Večer, dámy a pánové, vítejte u komentovaných událostí. Co vám nabídneme? Za elektřinu zaplatíme příští rok zase víc, dokonce výrazněji než letos. Proč, pokud zisky firmy rekordně rostou a česká poptávka naopak klesala? Smluvčí ČES, ekonomem, sociálním ekologem i šéfem pražské burzy. Sexuální skandál na polské politické scéně. Realita nebo politický podtext? Spojíme se s naším zpravodajem. A nakonec varování Světové zdravotnické organizace, že hrozba epidemii nebyla nikdy větší. Realistický odhad nebo nafouknutá bublina? Jsme na konci dnešního vydání. V pondělí to už bude Daniela Drtinová. Já se s vámi v událostech komentářích loučím bohužel naposledy. Takže hodně štěstí, dámy a pánové, a někdy někde na viděnou. Dobrou noc. Německo na podzim otevře svůj trh pro vzdělané pracovníky z nových zemí Unie, včetně Česka. České pivovary by chtěly ještě letos zdražit pivo, a to v průměru o korunu za půl litr. Finanční trhy se sklidňují, investoři čekají na další kroky americké centrální banky. Začalo ekonomické zpravodajství České televize. Vítejte. Nová liga starostů proti radaru v Česku má usnadnit jednání s vládou. Přísnější trest pro vlastníky psů. Pokud zvíře někoho zraní, majitel bude stíhaný za ublížení na zdraví. Slávie postoupila poprvé v historii do Ligy mistrů. Na Strahově porazila Ajax Amsterdam. Příjemný pozdní večer. Vítejte u půlnočního souhrnu zpráv ČT24. Rusové opět protestují proti výsledkům voleb. Jde o nejmasovější akci od Putinova nástupu.
Lidé vzpomínají na prezidenta Havla. Večer bude mše na Václavském náměstí. Vánoce v českých městech, rozlévala se polévka, slaví se v zoo i nemocnicích. Reakce Kuby na chystanou jarní návštěvu papeže, amnestie pro 3000 vězňů. Ted Ligety vyhrál exibiční závod v italské Paganele, Bank je čtvrtý. Dobrý večer. Zprávy teď doplní sport a kolegyně Zuzana Kalátová. Hezký večer. Hezký večer také ode mě. A hodně štěstí i vám, ať jsou vaše svátky klidné a veselé. Ještě se podívejte na předpověď počasí a užijte si štědrý večer. Naschledanou. Dobrý večer. Zájem o české programátory v zahraničí. Jedno z témat událostí z Česka se stává velmoc, pokud jde o počítačovou bezpečnost. Služeb tuzemských programátorů využívá třeba americká armáda nebo námořnictvo. Mají perfektní propracování vlastně investic do klíčových oblastí. Mají ten potenciál obrovsky rychle vyrůst a tím pádem tvořit pracovní místa.
zprávy o počasí od Aleny Zárybnické. Aleno, porivy větru dneska cloumaly celým Českem, kde nejvíc. Dobrý večer. Nejsilnější vítr dnes foukal na studené frontě. Ta přecházela od severu směrem k jihu. Průměrná rychlost větru byla mezi 8 a 13 metry za sekundu. Nárazy přesahovaly i 30 metrů za sekundu. Třeba na Lysé hoře. A už před frontou byl náraz na Milošovce okolo 33 metrů. A díky silnému větru a sněžení se tvořily sněhové jazyky. Připadlo třeba v Krkonoších kolem 5 cm nového sněhu. Kdo přijede, nemusí se bát, že by si poškodil lyže, že by si nezaližoval. Do 15. dubna garantujeme 100% lyžování ve Špindlerově mlýně. Navzdory ochlazení dnes vodáci poprvé mohli po zimní přestávce se vydat na Lužnici. Voda měla okolo 8 stupňů. Voda dneska byla asi studená ještě trošku, není to jako v létě, že jo? A proměnlivost dnešního počasí i na fotkách z naší facebookové zdi. Kroupy a krupky na studené frontě. V Albrechticích u Českého Těšína fotila Marela Adamcová a na Pardubicku pak Mirka Šerfnerová. No a co je příčinou toho silného větru? Jak už jsem říkala, přešla studená fronta, po ní se k nám dostává velmi studený vzduch od severozápadu. V průběhu dnešního dne se citelně ochlazovalo, takže musíme počítat s tím, že nízké teploty budou zůstávat i v dalších dnech. Tady je tlaková výše, tady tlaková níže, tlak se vyrovnává a proto fouká tak silný vítr. K večeru se bude utišovat a už zítra by měl nárazu dosahovat jen ve vyšších polohách. Budeme ležet na přední straně hřebene vysokého tlaku vzduchu, takže už přeháněk bude mnohem méně než v průběhu dnešního dne. Takhle by to mělo vypadat, pokud se něco objeví, bude to spíš na severu a severovýchodě České republiky. Bio pro zítřek dvojka znamenající střední zátěž, no a v noci na zítřek ubývání oblačnosti až na polojasno nebo skoro jasno, přehánky nebo slabé občasné sněžení především na severu České republiky, nárazy už jen kolem 15 metrů za sekundu a ranní minimální teploty 1 až minus 3 stupně Celsia. Alenko, ještě k tomu větru, jak moc bude foukat zítra a jak to bude vypadat v dalších dnech? Zítra průměrná rychlost už jen mezi 3 až 7 metry za sekundu a nárazy kolem 15 budou ve vyšších polohách. V pondělí nárazy jen na severních pohraničních horách, také tam okolo 15 metrů za sekundu, no a ve středu a ve čtvrtek už se obejdeme bez nárazu. Pro zítřek tedy čekejme převládající polojasno oblačno, na severu postupně přibývání oblačnosti, objeví se grafika, 4 až 8 stupňů Celsia budou nejvyšší odpolední teploty, na horách okolo minus 1 stupně. Pondělí polojasno, na severu až oblačno, ještě se srážkami, teploty 8 až 12, na jihu až 14 stupňů a výhled na další dny naznačí, že té oblačnosti už bude přibývat a hlavně bude se citelně ochlazovat. Tolik počasí, teď už události. Hrozba odvolání 5 stavebních inspektorů údajně nechali vyrůst stavby, které podle územních plánů stát vůbec neměly. Česká televize s jedním z nich mluvila. Další výletní loď v nesnázích. Požár ve strojovně zkomplikoval cestu plavidlu Azamara Quest u Filipín. S tisícem lidí na palubě pluje na nouzový pohon do přístavu. Poslední vysílání událostí ze starého studia. Hlavní zprávy České televize dostanou po 14 letech zcela novou podobu. Startují už zítra v 7 hodin večer. Sobota v událostech pro vás. Dobrý večer. Tak to je všechno. Klidný zbytek soboty. Dnes tu jsem naposled, tak díky za ta léta pozornosti a inspirace. Mějte se co možná nejlépe, přátelé. Nashledanou. Michal Březina medailovou pozici na světovém šampionátu neudržel, skončil 6. Hokejová Plzeň se snaží odvrátit mečbol brněnské Komety v semifinále play-off, zatím vede o 1 gól. Etiopský běžec Cegaj zaběhl v Praze 5. nejrychlejší půlmaraton všech dob. Příjemný sobotní večer. Vítejte u posledních branek bodů vteřin ve starém vydání. Tak to byla poslední informace branek bodů vteřin měsíce března. Byla také poslední v mém podání. Díky za vaši přízeň. Zítřejší branky s novou tváří začínají hned po nových událostech. Tak si je nenechte ujít. Naschledanou u jiných pořadů České televize a mějte se krásně.
Dobrý večer. Slovenská korupční aféra, pojmenovaná podle údajného spisu tajných služeb Gorila, si vyžádala první hlavu. Vláda odvolala šéfku Slovenského fondu národního majetku. Do jaké míry prosazovali biznismeni své mocenské zájmy přes údajně uplacené politiky a vysoké státní úředníky? Jak vážná tato aféra je? Není to jen součást předvolebního boje? Zacílíme na to v komentovaných událostech. Šířící se odpor vůči amnestii k politikům se přidala i stovka starostů a ředitelů škol. Po dlouhé nemoci zemřela herečka Jiřina Jirásková. V únoru by jí bylo 82 let. Barack Obama obměňuje svůj tým. Na nové šéfy čekají ministerstva obrany, zahraničí a také CIA. Pondělní události pro vás. Dobrý večer od Jolany Voldánové. Konec výluky v NHL znamená loučení evropských fanoušků z hokejisty ze zámořských klubů. Největší hvězda české extraligy Jaromír Jágr se ale možná objeví na ledě ještě zítra. No a já se už teď na podrobnosti ptám Báry Černoškové. Jaromír Jágr skutečně nevyloučil, že by se mohl ještě zítra v dresu Kladna objevit v duelu proti Litvínovu. Chtěl by se totiž ještě rozloučit s domácími fanoušky. Víc informací už za okamžik v Brankách. Barbora Černošková tady pokračuje, já se naopak loučím a přeju pěkný večer. Naschledanou. Jaromír Jágr by rád nastoupil za Kladno ještě zítra proti Litvínovu. Hokejovému Třinci se zranili dva nejproduktivnější hráči, Růžička a Bonk. Martin Růžička by ale mohl zítra nastoupit. V neděli se koná 46. ročník jizerské 50. Startovní čísla jsou po třetí v řadě vyprodaná. Dobrý večer. Marek Tesař, Martin Koukal a Luděk Zelenka budou zítra hosty Otakara Černého v pořadu Na slovíčko k jizerské 50, který vysíláme v 17.15. Dívejte se, stejně jako večer na Branky. Petr Vichnar už se na vás těší. Hezký večer. Dobrý večer. I v 18 hodin pro vás máme na Štědrý den zprávy. Vítejte u nich. Ze zpráv je to všechno. Přeju hezký sváteční podvečer. Dobrý večer. Události začnou už za moment. Nejméně 222 obětí si vyžádala další ničivá vlna tsunami v Indonésii po erupci vulkánu Anak Krakatoa. Příchod přílivové vlny zachytily kamery. Ze záběru je vidět, že voda přišla zcela nečekaně. Ukážeme v úvodu událostí nejdřív počasí a Michal Žák. Michale, jaké počasí přinesou letošní Vánoce? Docela pestré, Danielo. Začneme noci na zítřek. Ta bude deštivá, což na Šumavě opět zvedne hladiny řek. Už po ránu ale dešť ustane a pak čekejme jen přehánky. Božíhod přinese sněžení, ale do nížin spíš déšť. A na Štěpána se na jihu Česka dočkáme slunečních paprsků. Dobrý večer. Do Česka i dnes proudil oceánský vzduch od západu, ale už nebyl tak teplý jako včera. Místy se vyskytovaly přehánky. Na horách už zase sněhové. Přes 200
200 mrtvých v Indonésii. Smrtící tsunami spustil nad ránem výbuch sopky. Seniori ušetří za léky. Pojišťovny na doplacích vrátili už skoro 400 milionů. V dole ČSM na Karvinsku stále hrozí výbuch. Polsko drží za zemřelé státní smutek. Prosinec a jeho události. Dobrý večer, přeje Daniela Písařovicová. Teď už nás čeká sport, až závěr programu světového poháru biatlonistů v Novém Městě na Moravě přinesl pro Česko zlepšení. V mužském závodě s hromadným startem se dva domácí reprezentanti vešli do první desítky. Víc Petr Vichnar. Ano, Ondřej Moravec, který byl po první střelbě předposlední, nakonec skončil osmý a Michal Krčmář si odnesl 10. místo. Reportáže z biatlonu, ale i dalších sportů najdete už za chvíli v Brankách. No a my zítra události nevysíláme, ale samozřejmě o zpravodajství se postará 24. Tak mi dovolte vám za celý tým událostí popřát krásné Vánoce. Na viděnou. Ondřej Moravec a Michal Krčmář se v Novém Městě vešli ve stíhačce do první desítky. Útočník Bostonu David Pastrňák nazbíral po druhé po sobě 3 body. 19-letý Michal Sadílek dal první gol v nizozemské lize. Dobrý večer. Předvánoční Branky končí. I já vám přeji hlavně klidné příští hodiny a dny a znovu se uvidíme pozítří na Boží hod. Hezký večer.